A pozeráte tady, odtud. Já to upozňu. Spíš jakoby bych to točila jako takhle. Jo, tak. Můžeš trošku rychlejší. Mně to takhle jako, já to vidím takhle nejlíp. Že sami to jako, já vidím tam krásně motýlíky. Jo, taky. To je takové jako, že je tohle umělecký. Mhm. To je velmi experimentální.